Dobrý den, já jsem čarodějka Klotilda. Pod tímhle kloboukem nic nemám, vidíte? Dneska vám ukážu kouzla, které nikde jinde neuvidíte. Pod tímhle kloboukem nic není. Vidíte? Ani na mé hlavě. A teď? A teď? Jabko! Tak, tohle jabko už nepotřebujem. A teď jdem na další kouzla. Tak, teď vám budu předpovídat budoucnost z téhle velice sexy koule. Tak, vaše budoucnost bude velice... Protože vám předpovím já. Narodí se vám jednorožec. A pak se vám narodí druhý jednorožec. Co? Dobrý, budou chodit do školy s jednorožcem. A pak vyhrajete milion a koupíte si třetího jednorožce. Zemřete 6.9.1956 08015. Já pardon. Tak, musím se napít. Napíjí to. Ježíš, já kráva, já jsem si zapomněla brýle. Maria si vzala tuhle zesranou rozbitou koulu. Tohle je ta pravá, ta elektrická... Kouzlo. Budoucnost. Předpovídám budoucnost. Moje kamarádka Hildegarda 315669 dostala sraní. Moje kamarádka Hildegarda 15678 69 dostala sraní. A právě se potřebuje vysrát. Já se jdu vysrát. Takže teď vám přivedu své kouzlo. Nejdelší kouzlo na světě. A to dělá, že si člověk usere. Tak, musím ho najít. Téhle ve Hitamixa Exa knihy. Kníže, nebo nějak tak, já nevím, skloňovat je. Tak. Prd velký. Jdu číst. Ele šakču maša. Ičo. Xameta. Šíšu, máču, káču, lejču, meču, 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 meču. Děje se.
ale voní to stále. No, takže tečka, mám teleportu, vyskoužujem si to, teleportu, tuhle ovečku, z tohohle místa z bodu A do bodu B. Tak připravíme se, položíme ovečku na bod A. Tak, kouzlo, teleportace ovečky A na místo B, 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 teleportace. Ovečka se teleportovala, jsem ten nejlepší čarodějka! Reklama! Bude reklama, jakmile si vyměním svoje dioptrické brýle za ještě víc dioptrické brýle, abych na to lépe viděla. A teď tady máme super internetovou naši stránku. Tak, počkej to. Tak. www.klotinka.mucinkva.šeherezáda1 2 3 Hovno černá, mgie levně svědí mě pipi plus kňour. Sračka je nej, tečka oběd, pomlčka bekause, I'm unicorn.cz. Wow, naše internetové stránky jsou nej! Teďka vám vyčaruji svoji nejlepší kamarádku Šeherezádu 156769. Dneska vám zatančíme náš úžasně super luxusně mega nejvíc tanec. Moxeking! My se prostě s váma loučíme, prostě. Čau! Jestli bude tak nějaký další čáry, Mari. Hej, pojď sem. Tak si přetož náš kanál na naši internetovou stránku. YouTube to jede! YouTube to jede! Jo, jsi prdel. Teďka vám přičaruji svoji kamarádku Šerezádu 156769. Myslet kouzlo na lepší inteligenci. Čau!